Tak to musím. Má co? Jak se dostane na Golem farmu? Má co? Když nemáme waypointy. No, Pěšky. hele, je radši zavřít tu pusu, jo. Pěšky, ale já nevím vůbec waypoint. OK, nevadí. No nic, v první řadě si uděláme nějakou lavici, ale ty uděláš nějaký dobrý jídlo a najíme se, co ty na to? Nevím. Radši Já jsem ještě zdrhneš, viď, nekoukla, no? co. Jako, Macura, já vypejkám jednu bramboru, jo. What the fuck? Já jsem tu Ach, ztracený. divný. To není normální, Master už neumí hrát na svém serveru. Co hrál s divákama? No. Ale zgute. Že jsi taky mimo, viď? No Ale skin máš nádherný. Počkej, to nemůže mít teďka někam jinam. Teď jsem to pustil, hodinku musím aspoň odstreamovat a ty jo. Já jsi to taky. pustil, jako ty streamuješ, nebo co? No jasně, ty kráso. Vidíte je to orlogo. To nemůžu nechat teďka. To tady projdeme, já co si pamatuju a ty mi budeš říkat, co si nepamatuješ. Jo? To je vole. To ty vole. Tak jo, beru to jako souhlas. Jdem. Tak, tady po těch schodech jsme chodili strašně k vesnici. Ale než se otočím, tak tě musím upozornit na velkou příšeru. Víš, jaká je? Jakou? No No, jedna počkej. stála přede mnou. Ne! Za barák. Za minus. Tohle má být... Nevím, jestli Okay. ubytovna. No, já Ale... mu tam nic nebudu. Tak. Pokračujeme dál. Hop, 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 hop. Jdeme do pekla, pojď, ať je sranda. Oh. Ty běž tou dámskou stranou, tahle je pánská. No tak jo, tak já jdu na dámy. Tak jo. No teď budu padat někam. To bylo kam. Což vedle mě, co je na tom divnýho? No jo, ale tady v pekle jsme měli něco postaveného, ne? No ty kráso, ale fakt, to nejsme tam, kde jsme byli, no, to ne vůbec, co to je za bordel, tak jdem bádat, ach jo, To já nevím, teda. jsem ztracen v pekle, no to nevím teda, já jdu domů, čau, Já padám. doma je doma. Zůstali tady aspoň ty hajtry moje. Pojď tady máme koňskou kobylárnu. Tak, vyber si nějakou hajtru. Hlavně ať Nemám nemá... sedlo. Ale to nepotřebuješ sedlo. Hlavně ať nemá vejkal u zadku. Že A jo? nic není. Jak není? Tady bylo. Když není, tak není. Tak ani smrt nemere. Kam jsi šla? Se koukám, co mají sousedi. Sousedí tamhle, to je už opuštěný barák, to už je skvot, tak bacha na odpadky. Našla Mám jsi už něco? moc. Hele, aspoň Ne. skažený mlíko tam není. Co? Ne? Ne? Nic? Ach jo. Ani má koupaliště. To bude asi na ty. Nazar mi show, ne? Já jsem tě čekal, že přijdeš. Koukej, náš server. Jenom si Já přišel nemám co pozdravit. kýdnu. Hele, Mišon přišel pozdravit, tak ho pozdrav, pojď sem. Pojď ke mně. Pojď, nemám moc času. Já ti hodím jídlo, koukej. Ježiš, tam... No, na, koukej, na. Tady máš chleba, a to já, houský. Bramboru, jo. Bramboru, Čau, tak. čau, míš, čau. Tak.
My ti zamáváme, škoda, že s náma tady chvíli nepobydeš, ale připrav se na to, že budeme mávat ještě chvíli. A já jsem trošku zlepšil server, ale je vedený přeze mě. Takže pokud chceš nějak si zahrát, tak není problém, samozřejmě domek tady zůstal. Až přijdeš zvenku, tak server bude vypnutý. Au! Matku! Ty fracku! Já to nebyla. Jeden z vás má zalehlý levý ucho, druhý z vás má pravý ucho. A já tam mám jako, když mi tam jezdí tramvaje. Až v úterý, jo. Tak to si ještě dávno. No. Možná do té doby ohluchnu úplně a neuslyším vůbec nic. Ne, neohluchneš. Jsou na to nějaký bylinky. Do, jako prdeň, bylinky a prdelky a všelijaký věci do prdele nenacpu. To je jako bez debat. No třeba si ti to vejde. No, jsi masér, ne? Jo, vlastně. mám masírovací to. Okej, okay. Konec videa.